Tak dobré odpoledne ještě jednou. Pojďme na další přednášku. Tentokrát vás budu zdravit, byl jste provázet já, Honza Kuchař. A mám připravenou přednášku o event sourcingu. Je to takový úvod. Ještě si tady přehodím jméno. Zase můžete se ptát v slajdu, na konci bude zase blok s otázkama a odpověděma. A v průběhu se budu ptát na pár otázek, určitě mi pište do komentářů na YouTube, vždycky na to jednou za chvilku se podívám. Doufám, že to bude fungovat, má to trošku zpoždění ten stream a je to poprvé, co to děláme, tak držte palce, ať to všechno vyjde. Takže pojďme na to. Já jsem Honza Kuchař a baví mě event sourcing a doménové modelování. To je to věc, které se teďka věnuju tak kolem 2 let. A dost mě to změnilo můj pohled na práci s modelem v webových aplikacích. Zároveň se zabývám user experience. Takže nejenom, že bych jsem celou dobu jenom programoval. A jsem velký fanda PHP stanu a statické analýzy, takže se těším se na to, jak bude v latéčku možný pustit PHP stan taky. Už uvidíme, co z toho bude. Pojďme dál. Jsem zároveň zakladatel projektu CampUp a Ivy, který máme taky napsáno v nete. Jak už jsem říkal na začátku, ještě jednou poprosím vás, budu mít v té prezentaci otázky, takže vždycky jednou za čas se kouknu na to, co mi tam píšete. Pište mi otázky, které budete mít vy, na konci bude question and answers. A protože ten talk je takový abstraktní, tak určitě uvítám jakýkoliv feedback. Můžete psát buď to na můj e-mail, a nebo zase tady do komentářů, pročtu si to. Takže první věc, co jsem s váma rád prošel. Jak vlastně vy ukládáte stav vaší aplikace? Můžete mi to zkusit pár slovy napsat do komentářů? Většinou, jak já jsem k tomu přistupoval, bylo, že jsem ukládal aktuální snapshot toho aktuálního stavu. To znamená, tohle je takový výchozí přístup, pokud třeba se použiju doktrínu, typicky tady píše Slávek do databáze, to je přesně ono. Vezmu si nějaký stav, teda, který načtu do paměti, něco v něm upravím a zase ho uložím zpátky. To je přesně to, co většinou udělám. Nicméně, pokud mám specifickou doménu, jako třeba tady, tak mám knihu, to je takový půjčovna knížek. Takže mám knihu, tu knihu mám někde v nějakém inventáři a teďka ji můžu půjčit Tomovi, ten ji pak po nějakém čase vrátí a potom ji můžu půjčit Honzovi. Kdyby jsem to reprezentoval jako právě ten klasický strukturální přístup, ten snapshot toho aktuálního stavu, tak to bude vypadat nějak takhle. Budu mít tabulku s tím, komu jsem půjčil kterou knížku, budu tam mít seznam uživatelů a budu tam mít knihy. A takže když se pojádáme úplně prakticky, tak to bude vypadat nějak takhle. Mám tady seznam knížek, mám tady průvodce po galaxii, což je náš book 1, potom mám users, tam je Jan, to je user 1 a user 2 je Tom. To jsou naše IDčka, tady to vlevo. Potom budu mít tabulku s půjčenými knihami. Tam na začátku není nic, protože ještě si nikdo nikomu nic nepůjčil. Tehdy, když ta první kniha bude vypůjčena, tak se mi objeví v té tabulce, že byla půjčena user 2. A ještě tady napsáno, kdyby měla být navrácena, to znamená zítra v 16.15. Potom, co ji user 2 vrátí,
tak tam nebude pak nic, bude to prázdné, protože má to reprezentovat aktuální stav, tady si zapisuju knížky, které jsou prázdné, teda knížky, které jsou půjčené. No a potom z toho vystávají otázky, které z téhle jedné tabulky nedokážu odpovědět. A třeba, kdo tu knížku vrátil? Nebo co bylo vráceno před 30 minutama? Nebo nějaké kumulativní otázky, třeba jaký byl medián té doby toho vrácení? Nebo kdy ta kniha byla vrácena a kým? Což bych teoreticky mohl udělat tak, že si udělám třeba druhou tabulku, která bude mít, kde si zapíšu všechny mé vratky těch knížek. A tam by ty pak nás postupně přidávalo. Akorát tak si úplně už potom ztrácí tu jednoduchost toho strukturálního modelu a to je vlastně věc, které bychom se rádi asi vyhnuli spíš. No a to je vlastně důsledek toho, že veškeré data ukládáme aspoň přibližně v třetí normální formě a má to nějaké důsledky. Ono to totiž třetí normální forma databázy má takovou vlastnost, že ona je výborná na zápisy, to znamená, je to optimalizováno pro zápis, ale docela těžko se z toho čte, proto musíte dělat typicky hromadu joinů, když chcete udělat třeba nějaký agregovaný výstup. Potom je taky těžký udělat jakýkoliv agregovaný reporty, protože pokud já si vlastně zjistím, že bych potřeboval od nějaké chvíle, třeba si řekněme, že jsme měli implementován právě tu naši knihovnu, tím způsobem, jak jsem ukazoval, to znamená s tou tabulkou, kde mám zapsáno knížky, které jsou právě půjčeny, a potom přijde management s tím, že by potřeboval vědět nějaké historické data. A najednou my zjistíme, že jednak nemáme, a za druhé to, pokud je teda náhodou máme, tak se to těžko počítá. Máme tam jenom jeden pohled na ty data. Ten jeden. To, jak je to uloženo, tak to tam je. Můžu dělat nějaké on the fly přepočítávání právě těma různýma joinama, případně views. Případně asi to nejpokročilejší jsou nějaké uložené pohledy. Výhoda je, že třetí normální formu zná každý, kdo prošel nějakou informatickou školou, takže se to nemusí nějak složitě učit. No a další otázka, která je, že z čeho teda se ten váš model skládá? Když jsme se koukali na ty tabulky a na ten můj graf s těma knížkama uživateli a tím tou tabulku těch zápůjček, tak tam jsou jenom data. Tam jsou jenom data, ale to, co ta aplikace reálně dělá, tak to je chování a to nám tam chybí. To znamená, s tím bychom asi měli něco udělat. To nám ta databáze nějak neumožní tohle udělat. A z toho mi tady plyne, že pojďme se na to zkusit podívat nějak jinak. Pojďme udělat tak, že budeme modelovat ty jednotlivé přechody mezi stavy. To znamená, že třeba knížka byla půjčena nebo knížka byla vrácena. To je příklad toho stavu. Může byla třeba inventarizována, to znamená, že tam byla přidána nová knížka nebo vyřazena z oběhu. Tak tyhle ty přechody těch stavů pojďme naimplementovat explicitně. A ten strukturální model bude druhý teprv. Takový příklad, který tady mám ještě namodelovaný ve slidech, tak je náš produkt, kde jsme měli přibližně měsíc na toto zprovoznit a potřebovali jsme tam udělat kompletní auditabilitu, aby jsme tam měli kompletní historii. A teďka jsme taky chceme, aby se to dalo škálovat případně do budoucna, pouštět to na případně nějakým cloudu a podobně. To jsme potřebujeme, aby to běželo hodně instancích a zároveň je tam poměrně komplikovaná doména. Tak bylo potřeba zvolit patřičný přístup k tomu. Chceme, aby různé změny v kampani, což je tady reprezentováno tímto obrázkem, to takový jako článek, tak aby nebyly vidět u různých lidí v různým čase, to znamená, hodně se tady pracuje s časem. Když to tady potom rozpitvám více, tak je, že
tady teďka začíná čas dole, takže jdeme ze spodu nahoru, že kampaň byla založena někdy na začátku, tam vznikne nějaký iniciální obsah, potom se aktualizujeme nějaký materiál v té kampani, potom tam umístíme nějaký komentář, potom v nějakou chvíli tu kampaň publikujeme a teprve v té chvíli se zveřejní části těch našich doménových uživatelů. Každý z těch kousků v té historii, tak to se jmenuje událost nebo event. A pojďme se teďka na to podívat prakticky. Já jsem si připravil i ukázku v kódu přímo. Jak by to vlastně mohlo vypadat? Je to zpátky ten příklad, který byl na začátku s těmi knihami. Když já vlastně budu chtít mít třeba knihu, tak já se tady, jakoby ten rozdíl, který máme normálně v tom, že když máme třeba doktrínu, tak já tu knihu vyrobím a potom řeknu repository save, ono ji vezme a tu knihu, tak jak je, jako takovým zrcadlo, prostě překopíruje do té databáze. Tady to funguje jinak. Tady to funguje tak, že já mám nějakou iniciální doménovou akci, kterou tady jmenuji inventorize. A ta dělá to, že... Tady schovám ten panel. Ta dělá to, že vyrobí vlastně první událost. Kniha byla inventarizována. Já se podívám, co se stane, když tohle to spustím. Mám tady, že se ta kniha vyrobí a potom si na ní zavolám, vlastně vytáhnu si z ní události, které v ní jsou uloženy. Pustím to a zjistím, že mi to vrátilo, že události, které tato posloupnost těch akcí, což doménová akce je tohle, způsobila, tak je, že je tady událost, event, book has been inventorized. A k tomu jsou všechny parametry, které jsou k tomu potřeba. To znamená, je tady IDčko té knihy, její titulek a ISBN. Tohle je pěkný, ale pojďme dělat něco dalšího, něco zajímavějšího. Pojďme tu knihu třeba půjčit. Jak to uděláme? No, musíme začít nejdřív tím, že ta kniha, aby jsme ji mohli půjčit, tak musí existovat v tom systému. Takže já si ji inventarizuji, to znamená ji tam zavedu a potom si tady vyrobím nějakého fejkového uživatele, který tady mám čistě pro ten test a potom tu knihu vezmu a půjčím ji někomu. Když se podívám, co ta metoda dělá, tak ona primárně vyrobí událost, že, když se tady podívám, že tahle ta kniha byla půjčena tomu uživateli. Co by se ale, abychom ale taky zamezili tomu, že se třeba jedna kniha půjčí více uživatelům, což je jaksi základní omezení téhle té domény, tak máme tady uděláno, musíme vidět, komu ta kniha je aktuálně půjčena. To se vlastně dělá tak, že vždycky, když ta kniha, což teďka je ten objekt, v kterém teďka právě jsme, tak vždycky, když ona vyrobí nějakou akci, respektive zavoláte na ní nějakou akci, tak to způsobí record dead a to record dead zaznamená událost té konkrétní události. Což v podstatě znamená, když se podíváte, co to dělá, to přidá tu událost do nějakého pole, kterou si potom můžeme dále vytáhnout. Kromě toho to tady volá metodu apply, kterou máme takým magickým způsobem udělanou tak, že vlastně, když já mám book has been lent, tak ono to zavolá metodu apply book has been lent. Což potom znamená, že vlastně já když té knize, jestli ta kniha sama sobě řekne, že nastala tahle událost, tak se mi stane, že se zavolá tahle metoda a já si tady aktualizuji ten stav interní té knihy. To znamená, já řeknu, že když je kniha půjčena, to znamená, to je tahle událost, tak já si z té události vezmu, komu byla půjčena a uložím si to sám do sebe.
To znamená, já vím, komu ta kniha byla půjčena. To znamená, když tady teďka se vrátím zpátky do toho testu a zkusím to půjčit dvakrát, by to nemělo jít. Mám tu asi tu podmínku špatně. Ono je tu... já spouštím špatný test. Tak, výborně, pojďme pustit dvojku. Jo, tak mi vyhodilo to výjimku, že už je already lent. Když to spustím znova, tak to tady budu pěkně vidět, to je ten řádek 13, kdy mi to tady vypisuje zase všechny události, které se od začátku historie staly na tomhle objektu. Pojďme si to projít postupně. Já to vyčistím a pustím ještě jednou. Má trošku zmenším. Takže první událost bylo zase, kniha byla inventarizována, ID, title, ISBN a tak dále. Druhá událost je, že jsme tu knihu vzali a někomu jsme ji půjčili. Máme tady napsáno zase komu. Z toho už je teďka v tuto chvíli jasný, že já tady vlastně vidím celou historii. Takže já když třeba teďka tu knihu vezmu a implementuji ještě zpátky metodu return, že tu knihu budu moct vrátit a spustím to teďka, tak jen se tady objeví další událost. Tím pádem teďka tady vidím, že byla inventarizována, že byla půjčena někomu a že byla vrácena. Pojďme se podívat na to, jak to return teďka funguje. Je tady zase. Takže naše doména nám říká, že ji někdo musí vrátit. Tady je napsáno, kdo ji teda má vrátit, respektive kdo ji vrací. Tady si zase ověřím, že ta kniha není už vrácena, protože pokud už je vrácena, tak ji nemůžu znova vrátit. To nedává žádný smysl. A pokud projdou... Tomhle tomu se říká domenový invariant, tak pokud tohle z toho mi projde, tak potom zaznamenávám, že se něco stalo. To něco, co se stalo, je, že kniha byla vrácena. A abychom zase aktualizovali ten interní stav té knihy, tak mám tady druhou metodu, která říká apply book has been returned. A opět zase svoláním tady toho recorded, tak se mi tady nastaví, že lent to je null. To je tady ta lokální property, privátní té knihy a z toho taky plyne, že ta kniha sama o sobě teďka ví, že nikomu půjčená není. Tak já se zeptám, určitě pište do komentářů, pokud vám k tomu není něco jasný, případně jestli vás vedou myšlenky ještě někam dál tady s tím příkladem. A já zatím se posunu zpátky k prezentaci a pojedu kousíček dál, pak se k ním vrátím, k těm otázkám. Takže to, co jsme teďka před chvílou viděli, je, že každá kniha má jakousi sérii událostí, která vede až jako od začátku světa až po současnou chvíli. Tato série těch událostí, to se jmenuje event stream. Ten event stream je neměnný. To znamená, pokud já tam něco jednou zapíšu, tak už to tam je navždy. Aspoň koncepčně. Zároveň je to tím pádem i přirozený audit log. A co je velmi důležitý, těch streamů, to znamená těch knih v té paměti toho systému, toho modelu, můžou být tisíce. No a každá ta kniha má svůj. V případě toho předchozího příkladu, kde jsem tam měl kampaně, tak těch kampaní můžou být tisíce. Výhoda je, že každá ta kampaň si tím pádem žije svým způsobem. Když si uvědomíte, jak funguje databáze, když se vrátím zpátky k tomu strukturálnímu modelu, pokaždé, když zapíšete do databáze, děláte vždycky zápis transakční a měníte několik tabulek. To znamená, že
potenciálně může nastat konflikt úplně s čímkoliv, co v té databázi měníte. Tady ne, tady může nastat konflikt pouze s tou, jakoby v rámci té jedné kampaně, to znamená v rámci toho jednoho vašeho streamu. A tohle to zároveň, no díky tomuhle stavu, to umožňuje mnohem lepší škálovatelnost. Vy jste schopni spustit systém, který třeba každou z těch kampaní nebo každý ten stream bude obhospodařovat samostatný server. Slávek se ptá, kde je event stream uložený. Dostaneme se k tomu, ale úplně ve zkratce i teď. V podstatě je to celkem jedno. On to může být, jeden ten celý event stream může být soubor na disku. Může to být třeba postgresová tabulka, což je takový, pokud nemáte gigabajty dat, tak možná spíš terabajty dat, tak to pořád jako dostačující způsob uložení. No a pokud opravdu potřebujete opravdu pořádné, veliké řešení, tak existuje na to dokonce i specializovaná databáze, jmenuje se Event Store, která je přímo na event sourceované aplikace a ta umožňuje potom s tím dělat moc pěkná kouzla, včetně i vizualizace těch událostí. Další otázka, kterou na vás mám, mažete si svá vlastní data, když, to znamená, pokud uživatel udělá nějakou akci, bývá destruktivní? Když máte strukturální model, tak se to stane vlastně hrozně jednoduše. Pokud vlastně si řeknete OK, tak já když budu chtít smazat, že budu chtít třeba, budu mít tabulku, nějaký inventář něčeho, a budu tam chtít něco smazat, tak je to logicky destruktivní operace. Ale Honza píše přesně tak, pokud nemažu, já používám deleted add, to znamená ten soft delete. Já když něco chci jako smazat, tak si tam nastavím třeba datum, kdy to bylo smazáno a tím vím, že to nemám zobrazovat v UI. Jasně, to je přesně, to je jako dobrý řešení. Nicméně ještě tady zapomínáte na update. Vždycky, když udělám update, tak já si přemazávám tu původní hodnotu. A tím to je taky mazání vašich dat. No a ono se potom může právě časem stát, že budete potřebovat se dotázat na tyhle ty data, jak se třeba v průběhu času měnily. No a pokud máte strukturální model, kde ukládáte jenom snapshot aktuálního stavu, tak ty data prostě nemáte, přišli jste o ně. To znamená, když já tady teďka budu mít zase pokračovat v tom příkladu z toho kampapu, kde máme kampaně, tak jsme tu kampaň vyrobili, přidali jsme tam nějaký obsah, pak jsme ji publikovali, opravili jsme tam nějaké typo a teďka ve verzi 2 smažeme materiál a publikujeme další verzi. No a vlastně to, co se jediné stalo, je, že v tom event streamu, v těch událostech přibyla událost, že to bylo smazáno. Ale ve skutečnosti ty data nikdy, jakoby, já se vždycky můžu jít zpátky před tu událost, než to bylo smazáno a vlastně se podívat, jak to vypadalo předtím. To znamená tím, že ten stream je append only a immutable, to znamená já tam pouze můžu přidávat, nikdy z něho nemůžu odebrat, tak já se můžu kdykoliv vrátit do kteréhokoliv místa v minulosti. A v tom je velká síla téhle z té věci. Mám tady ještě dotaz od Chemixe. Pro jednu knihu tam prostě ukládáš po každé nový řádek a odkaz třeba na předchozí verzi. To si myslím, že Honzo máš v hlavě ten strukturální model. Tady by to fungovalo tak, že bys mohl udělat třeba pro každou knihu jednu tabulku, do které bys jako řádky poukládal každou tu jednotlivou událost. Případně můžeš mít jednu tabulku, kde budeš mít všechny ty události a budeš tam mít IDčko té knihy. Tak by se to dalo reprezentovat poměrně jednoduše v třeba postgresové tabulce. A Miroslav Mrázek, mám druhou tabulku s logy akcí, takže historii každé entity mám k dispozici. Jasně, to je možný, akorát tady je zase chyba u logu s akcí. Já nemám jistotu, že ty akce budou jakoby kompletní. Respektive, že ten log bude kompletní, že v něm bude zapsáno opravdu všechno. Tady jakoby je to otočeno. Vy vlastně vyrábíte takový log a pokud to vlastně teprve z toho logu budujete vaše data pro UI. K tomu se za chvilku dostaneme. Říká se tomu projekce.
Tak já se posunu dál. Prosím, otázky pište do slajdu. A já vždycky, když se budu chtít na něco zeptat, tak budu pokládat konkrétní otázku a na to si potom budu čekat na odpověď v komentářích. Na otázky, které máte ještě další, prosím do slajdu, bude na konci diskuzní blok. Takže potom, co jsme vlastně tady smazali materiál ve verzi 2, tak to vůbec nevadí, protože i když jsme publikovali verzi 3, kde už teda ten materiál není, tak já kdykoliv se můžu podívat do verze 2 a ten materiál stále uvidím. Případně do kterého, před kteroukoliv událost. To už je na mě, jak si to implementuju. Další takový častý problém je, nebo častý dotaz je, že to přece ale zabírá hrozně moc dat. Tady, když budu ukládat všechno v té databázi. No, jako ano i ne, ale protože totiž většinou si řeknete jako moc dat, no co to je moc dat, no, vezmete SD kartu, má to dneska 256 GB, tak je 256 GB moc dat, no, asi spíš není, že jo. Takže já myslím, že pokud děláte systém víceméně třeba pro Českou republiku a tak, tak moc na to nás to nenarazíte a každopádně furt si myslím, že tím, že právě je to immutable a append only, tak ten storage je vlastně hrozně levný, protože vy můžete optimalizovat na to, pokud byste měli opravdu terabajty, petabajty dat, tak vy můžete, tím, že se víte, že se tyhle ty věci nikdy nebudou měnit, tak to můžete ukládat specializovaně právě tak, aby to bylo optimalizováno a nebylo to drahý. Další taková věc, no dobře, tak my jsme si uložili stream. Ke každé té knize máme uloženo, že byla inventarizovaná, že jsme ji půjčili, že jsme ji vrátili, že byla třeba vyřazena. No a jak teďka, když budu mít takovýhle 10 000 knih a já budu chtít vědět, které zrovna teď aktuálně jsou půjčeny, co s tím udělám? No, to je blbý, jo? Protože vždycky, když bych to načet, kdyby jsem to chtěl jako projít, respektive najít všechny takovéhle knihy, musel bych přehrát úplně všechny streamy, úplně každé knihy, aby jsem vlastně zjistil, v jakém aktuálním stavu teď je, což je vlastně přesně ten strukturální model, s kterým jsme vyšli na začátku, to by bylo jako hrozně drahý, to by jsem prostě musel načíst vlastně celý, všechny moje data do paměti a teprve s nima něco udělat. No a od toho jsou právě projekce a pojďme se zase podívat na demíčko. Takže ta myšlenka tady zatím je taková, že já se tady zase na začátku mám nějakou knihu, tu jsem někomu půjčil, pak jsem ji vrátil, pak jsem ji zase někomu půjčil, pak jsem se podíval na to, jaké události tady vznikly. Pro jednoduchost to zatím nikde neukládám na disk a tak, ale tady by v podstatě bylo něco, řekněme, úplně v nejjednodušším případě file put contents, serialize a tam ty eventy. Tím bych to uložil na disk a potom vlastně bych si to zase mohl přečíst, což bych teďka dělal v téhle druhé části aplikace. Pro jednoduchost já si to tady vytáhnu do proměnné, pak si to z ní zase čtu. To znamená, tady tahle část čte z databáze. Ty události těch vlastně všech knih. No a to, co já tady dělám, je, že teda procházím veškeré knihy, které, respektive veškeré události ke všem knihám, a dělám tady takovou, vlastně, jak si aplikuju tu událost. Takže pojďme se podívat, co se tady vlastně děje. Já si tady dám debugger a spustím to. A spouštím zase špatný soubor. 4. Tak. Doufám, že to bude vidět. Takže já tady mám ten foríček těch našich událostí. A teďka procházím první událost a vlastně ta myšlenka, která tady zatím je, že jak já projdu jednu událost za druhou, tak já si budu poznačovat ten aktuální stav někde bokem. A to potom znamená, že jak když si tohle to udělám, jakoby si předpřipravím ty data pro čtení, tak budu mít potom velmi efektivní způsob, jak ty data číst. To znamená, já si tady můžu ty data připravit, v tomto případě to dělám teďka do paměti a pak to tady ukládám do souboru. Znamená data ID toho
té knihy a ukládám ten obsah, což v tomto případě všechno, co ta projekce dělá, tak je, že si pouze ukládá IDčko, komu to bylo poučeno, takže nic složitýho. A potom to vypisuje na výstup. Tady samozřejmě v tomhle případě by tady mohl být Elasticsearch na dokumentový vyhledávání, mohl by tam být Postgres nebo nějaký full text, fakt může být úplně cokoliv, nebo taky tady může být i soubory, což teďka je vidět. Takže já to, pojďme to projít, co tady je. Může bylo půjčená, vrácená. Takže první událost, která tu je, je, že byla inventarizována, jasně, nejdřív se musí zavést. To tady vidím, že vlastně se nestane nic, protože tady mám na začátku, že byla lent to je null, tak moje kniha. A teďka nebyla ani půjčena, ani vrácena, to znamená, zůstává null a já si teďka do souboru zapíšu, že pořád null, stav se nezměnil. Pokračuju dál. Další událost je, že kniha byla půjčena, to mi tady spustí ten tu první if, to mi nastaví proměnou, komu teda byla půjčena na to IDčko, to, kdy byla vrácena, to se přeskočí a zase se to uloží do souboru. To znamená, když se teďka podívám tady do data, refreshnu IDu, tak tady uvidím ID té mé knihy a když se do toho podívám, tak tady vidím ID, komu byla půjčena. Kdyby jsem se pak tohle to chtěl číst, tak vlastně mi bude stačit něco takovéhohle. Who has the book? A tady mám book ID a vrací to IDčko. No a to prostě načte ten soubor a vrátí mi to to IDčko toho uživatele, anebo nul, pokud tam nikdo není. Takže to je v podstatě všechno. To je jako celá myšlenka projekcí. To znamená, vy byste si tady mohli, buď to jak já si to ukládám do souboru, nebo byste si připravili tabulku, nebo byste si připravili Elasticsearch a potom vlastně se přímo do toho Elastiku, tabulky v Postgresu, čeho chcete, můžete prostě dotazovat. To znamená, ten rozdíl tady je v tom, že vy máte pro zápis, máte ty události a ten objekt book, což tomu se říká agregát, a pro čtení máte cokoliv vy jenom potřebujete k tomu, aby se to z toho dalo dostat rychle. Tak pojďme, proč máme zase dále. Takže když se potom podívám teda na takový praktičtější příklad, tady mám zase zpátky ten příklad s kampaní, tak a tady to vpravo, to je tabulka, v databázi řekněme, tak já když tady vlastně takhle pojedu skrz ten stream od spodu nahoru, tak se mi tak já můžu takhle aktualizovat tu tabulku. Takže jako postupně, jak půjdu tou historií, tak vlastně se mi takhle bude aktualizovat tabulka. Nebo taky můžu pospátku, že jo. To je už jako na mě, jak si to implementuju. Každopádně je z toho jako jasně vidět, že ta tabulka v té databázi, kterou mám pro čtení, je jenom derivací vlastně těch událostí, který mám uložený. A v tomhle tom vlastně je ten event sourcing, že ty události jsou to hlavní, když to ten strukturální model, což v tomto případě je ta tabulka, tak jsou sekundární. No a z toho taky plyne, že ty dotazy, takové ty složité, agregační, tak potom ve finále můžou být jako jeden hit v tabulce. To může být prostě index scan, to může být okamžitý, protože já si ty data právě můžu předpočítat. No a další skvělá věc je, že vy můžete mít na pohledy na ty data, jich můžete mít mnohem víc než jenom jeden. To znamená, když jste měli ten pohled třetí normální formy, máte pouze jeden pohled, tady jich můžete mít třeba 100, protože čtete ty události a vyrábíte si z toho pohled, jaký jenom chcete. No a z toho taky plyne, že můžete optimizovat separé na zápisy a na čtení. A tím pádem můžete v podstatě škálovat do prakticky nekonečna, protože vlastně tím, že zase ty streamy těch událostí jsou neměný a jsou pouze se přidává nakonec, tak vy jste schopni třeba úplně jednoduše vystavit celý ten event stream přes HTTP a
úplně v pohodě můžete takový stream cacheovat. Protože tím, že víte, že se nebude nikdy měnit, tak se to dělá velmi jednoduše. A představte si, že takhle můžete udělat v pohodě to, že máte server, na kterým máte právě ten hlavní event stream a teďka z něho máte kolem třeba po různých kontinentech, na každém z nich, tak máte spuštěné ty projekce, které vám buildí právě ten strukturální model, který je vlastně k tomu dotazování, k tomu, aby jsem si tam mohl něco přečíst. No a perfektní na tom je, že vlastně všechno, co k tomu potřebuji, je jenom přenést ten event stream do těch vzdálených úložišť a to je vlastně v celý. A můžu to i cacheovat, protože tím, že je to právě immutable, tak to jde jednoduše. No a kdo to používá? Třeba LinkedIn na tom stojí. Ti používají Apache Kafku na procesování těch událostí. Nebo BlaBlaCar na tom principu funguje. A jak tomu máš pár poznávek? Zdalo mi to 2 roky jako studování, než jsem se vlastně dostal k tomu, aby jsem to dokázal použít. Takže docela doporučuju, než to jako vezmete a prostě použijete to hnedka v práci, vemte si fakt váš malý projekt a zkuste si to v něm jako vyzkoušet nejdřív jako, takhle bych to řekl, technicky si potřebujete vyzkoušet ten event sourcing, ale aby event sourcing dobře fungoval, potřebujete k tomu ještě i domain-driven design, protože jinak se vám nepodaří správně designovat ty entity, agregáty a tak dále. A to je úplně jako mi mimo scope tady téhle přednášky. A proto si myslím, že by jako rozhodně jako dobrý nápad nejdřív si to fakt jako prostudovat, protože jinak se prostě střelíte do nohy. Ještě vám potom ukážu dál. Tady si dovolím sdílet moje poznámky z toho, když jsem se to učil, nebo když jsem si s tím taky hrál. Je tam poměrně masivní množství těch různých odkazů na další zdroje. Takže tady to mám rozdělený vlastně na strategický design, což je právě spíš to jakoby filozofická a doménově modelovací část. A potom je tady ten technical stuff, mezi kterými je právě event sourcing a CQRS, což je to rozdělení zápisů a čtení. A těch odkazů je tady hromada, takže určitě si doporučuji kouknout. Ten odkaz samozřejmě pak můžu nasdílet. Tak. Určitě z toho bych rád vypíchnul ještě jednu přednášku a to je workshop Grega Younga, který má 6,5 hodiny. Jedna je na YouTube, je to zase v těch odkazech, co jsem tam odkazoval. No a teďka se ještě pár dalších kočas, který tam jsou. Jak jsem říkal, opravdu potřebujete dobře znát vaši doménu. Pokud ji neznáte, tak vy vlastně nadizajnujete systém, který bude jaksi podle toho, co vy si představujete, že jak ta doména funguje, ale to většinou není, jak ona funguje a to znamená, že potom to nebude ten systém jaksi k ničemu. Tohle je docela jako zrada, protože když máte strukturální model, tak ten vám jaksi odpouští hromadu věcí, právě protože tím, že se v něm schovávají různé malinké use casey, o kterých třeba vy ani nevíte, tak oni tam jdou provést díky tomu, že prostě máte create, read, update, delete. Jo? S tím vyřešíte jako skoro všechno. A vlastně tím pádem ty doménoví experti jsou až ti vaši uživatelé, kteří jsou tedy jako vždycky, ale doménoví experti, ale zároveň tady jsou jako jediní, kdo vlastně ví, jak ten systém používat. Když to s tímhle s tím přístupem vlastně ten systém má jako hodně znalosti z té domény, to znamená, že potom se to líp používá, ale vy opravdu musíte znát, co děláte. A musíte opravdu vědět tu vaši doménu. To znamená ty události taky, jak jsem tam měl, oni každý mají svoje jméno, mají nějaké svoje atributy, tak ty atributy a jména je potřeba mít právě podle těch doménových expertů. To znamená, můžete klidně dělat třeba i to, že si právě s doménovými experty, to znamená třeba to může být třeba firma, pro kterou tu modelujete, tak vám poskytne prostě nějakého člověka, který tomu rozumí.
Je to úplně jiný přístup, takže fakt doporučuji se to nastudovat. Není to prostě přímočarý. A určitě si to vyzkoušejte i jako na vlastní pěst předtím. Prostě není dobrý to vyzkoušet na produkčním projektu. Další věc, určitě nepouštějte všechno do jednoho streamu, do jednoho event streamu. A potřebujete nejdřív objevit, kde vlastně jsou hranice mezi těmi jednotlivými kontexty. A další věc, ty události jsou uložené někde v databázi nebo na disku, takže je potřeba si fakt promyslet, v době se to pak mění, protože jakmile jsou uložené, tak jsou prostě uložené a koncepčně by se neměly nikdy měnit. Další věc je, počítejte s tím, že lidi můžou dělat chyby. A co tím myslím, že vlastně, když máte takhle jakoby event sourceovanou aplikaci, tak vy na každý malinkatý use case musíte mít událost a domenovou akci. To znamená, pokud třeba já vyrobím, řekněme, mám třeba ten tu knihovnu, a tak já musím počítat s tím, že ten knihovník udělá chybu při zadávání jména. To znamená, musím tam mít nějakou opravnou akci, třeba opravit jméno knihy. Kdyby se měl CRUD aplikaci, tak to řešit nemusím. Tam se tam prostě tuštičkou na to udělá update. Když máte potom hodně těch streamů, tak potřeba nezáviset na pořadí těch událostí mezi nimi. To znamená, můžete záviset na pořadí událostí v rámci, tady v našem případě, jedné knihy, ale když bych tam měl těch knih 10, tak už nemůžu jaksi nějak spolíhat na to, že ty události půjdou za sebou chronologicky mezi těmi různými knihami a mezi různými agregáty. A další ještě, event sourcing není jaksi top level architecture. Teďka, co tím myslím? To znamená, to není tak, že byste se rozhodli, že použijete event sourcing a celá vaše aplikace bude event sourcovaná. Typicky se to hodí jenom na nějaké specifické části, což právě třeba může být doména, která, no, část té vaší aplikace, která řeší nějakou složitou část té domény, anebo je velmi časově senzitivní, nebo potřebujete vidět kompletní historii. Takže není dobrý to jako vzít a aplikovat na všechno. Tak a tím jsme se dostali k otázkám, takže já teďka přepnu na slajdů a uvidíme, co nás tam čeká. Tak. Ještě se tady prokliknu, to vidím taky. Takže první otázka. Anonymní. Když se můžu kdykoliv vrátit v čase, tak to ale znamená, že i soubory, například PDF přílohy, musím někde držet do nekonečna. To může narůstat hodně rychle, ne? No jasně, to je pravda. Pokud bych si ty PDFka poukládal přímo do těch událostí, tak ano. A teďka samozřejmě ta otázka je, jsou ty vaše PDF přílohy to jádro té vaší domény? Chcete to mít opravdu v událostech? A tohle to už je právě dotaz na toho doménového experta. Tohle to už není jakoby technická záležitost. No a pokud se rozhodnete, že ano, tak potom už je to o tom, že si řeknete, OK, vám to stojí za to, že to budete ukládat všechno a že budete prostě mít celou historii. A nebo si tak řeknete, že ne. A potom tuhle jednu část těch ukládání příloh prostě vyčleníte ven z té části aplikace, která je event sourceovaná. A budete používat klasický nějaký přístup a třeba tam budete mít nastaveno, že po nějaké době se budou mazat, protože takové je vaše doménové pravidlo. No a potom v té aplikaci akorát musíte ohendlovat, že až už tam ten, jakoby v tom streamu máte uloženo, že třeba tady je nějaká příloha, kterou ale zjistíte, že už tam není, protože už třeba vypršela, tak musíte říct, že vypršela. To už je jakoby, to už je na vás. Říkám, a ta event sourcing není top level architektura, to znamená, nemusíte nutně mít všechno event sourcované. Další otázka. Jak se v event sourcingu vyřeší konkurenční zápis nebo zamykání entit? Tak tohle je otázka zase spíše ta doménová. V podstatě funguje to tak, že vy si tu aplikaci rozdělíte na menší části. Tomu se říká bounded context. Je to jako nějaká prostě část, kde vy potom v tomhle ohraničeném kontextu postavíte agregát, což je prostě jako jedna koherentní část, kde tím vlastně vyznačíte, odkud pokud potřebujete, aby to právě bylo jaksi
konkurenčně odolné. A všechno, co je v rámci tady tohle z toho jednoho písečku, tak bude probíhat synchronně. To znamená, pokud vy třeba zjistíte, že potřebujete, že když máte tu knihovnu, potřebujete, aby bylo možné zapisovat víc knih současně, tak vlastně to o tom znamená, že váš ten agregát bude ve finále jedna kniha. To znamená, není možný, aby dva knihovníci půjčovali v jednu chvíli tu samou knihu. To jako nedává smysl ani v reálném světě. A právě protože to nedává smysl v reálném světě, tak se to tak namodeluje i uvnitř toho modelu a tím pádem tenhle ten problém nenastane. Protože fakt nedává smysl, aby dva knihovníci půjčovali v jednu chvíli tu samou knihu, že jo? To je nesmysl. Takže tím pádem tady k tomto případě bych z domenového experta vytáhl, že ty hranice jsou právě tady. Další otázka. Když potřebujeme toho domenového experta, znamená to, že je mnohem složitější zaučování nových lidí, protože nejdříve musí kompletně pochopit tu doménu. V podstatě ano, ale jakoby znát tu doménu by měli i pokud používáte jakýkoliv jiný přístup. Jenom je to o tom, že tady potřebujete ji znát jako opravdu do hloubky. A jinak v tom jako žádný další rozdíl není. To znamená, jako myslím si, že byste prostě tu doménu měli znát jako anyway. Další otázka, to ale znamená, že mám sice rychlé čtení, ale při jakékoliv nové události musím projít celý stream, abych přegeneroval projekci, ne? Není to tak. Představte si tu projekci, jako kdyby to četlo z kazety. To znamená, ta kazeta je váš ten event stream, kam vlastně najednou jakoby přidáváte pořád další, ta páska je nekonečná. A teďka ta projekce je vždycky v nějakou chvíli na tom pásku. A vlastně, takže vy tu projekci spustíte na začátku s ničím a teďka ona jako jde a čte a zapisuje do té tabulky. Pak ji v nějakou chvíli můžete vypnout a poznačíte si, kde na té pásce jste. A až ji příště pustíte, tak můžete pokračovat přesně od toho místa, kde jste byli naposledy, právě proto, že ty události jsou neměnné. To znamená, není to tak, když tu projekci pustím znova, pokračuje tam, kde skončila naposledy. To znamená, to je velmi rychlý, naopak. Jak řešit relace mezi jednotlivými streamy, ptá se David Mach. Například pokud mám fakturu a na ní adresu firmy. Firma představuje novou adresu, ale na té faktuře by měla být původní. Jo, to je výborná otázka. Ale je to spíš zase taková filozofická, protože tady se vlastně bavíme o tom, jestli ta adresa má být entita, value object, anebo value object. A to znamená, jestli má nebo nemá mít identitu. A v tomhle tom případě to znamená, že vlastně zrovna ta adresa se chová jakoby dvojím způsobem. Tehdy, když je v inventáři, tak je to entita, která má identitu. To znamená, patří nějakému klientovi, je to nějaká konkrétní jako adresa, na kterou si se můžu odkázat. Nicméně v té chvíli, kdy já vystavím fakturu, tak se z té adresy stává value object. A tím se v podstatě jako hodnotou skopíruje dovnitř do té faktury. A ta faktura tím pádem už samostatně potom je jakoby bokem. Ale ještě tam byla druhá podotázka, to je jak vlastně synchronizovat se mezi dvouma streamama, to znamená tady třeba, kdyby to bylo mezi dvouma fakturama, to asi nedává smysl, řekněme prostě mezi dvouma streamama. Existuje na to pattern, jmenuje se to Process Manager. A ten vlastně dělá to, že vy se zaregistrujete k obou dvou těm streamům a vlastně posloucháte na události. Má to ale taková specifika, že právě nemůžete spoléhat na pořadí, to znamená, musí to být napsaný specifickým způsobem, aby to fungovalo. A tady ty proces manažery se používají jednak na synchronizaci mezi více agregáty, anebo taky na synchronizaci třeba s externím API. Takže pokud máte váš model, připojíte takhle třeba nevím, se na Amazon nebo na zboží.cz úplně klidně. A zase tím, kde skončíte naposledy, tak o tam ten proces manager pokračuje. Takže pokud vám ta aplikace třeba spadne, tak nemáte problém s tou, jakože by se vám to rozsynchronizovalo s tím externím API, protože on si pamatuje, kde byl naposledy. Je to vlastně dost podobný jako projekce a má to svoje specifika. A o tom třeba někdy příště, to už je taková pokročilejší věc. A poslední otázka. Event sourcing v podstatě zanese do projektu eventual consistency s tím, s tím se dost těžko žije. Co s tím? Najde se nějaká rada. No, eventual consistency. Co to je eventual consistency? To je jakože, to je vlastně o tom, že já zapíšu
A může se mi stát, že to ještě jakoby neuvidím na té čtecí straně té aplikace. To znamená, že to jakoby může mít zpoždění. A nebo se mi taky může stát, že ta aplikace nebude úplně kompletně celá synchronní. No, je to pravda. Je to samozřejmě pravda. Dá se s tím žít docela jednoduše, protože tu eventual konzistenci vy si do té aplikace můžete zavést až později. Event sourcing totiž se typicky implementuje tak, že máte nějaké asynchronní fronty a hromadu procesů, který jakoby některý tam pushují ty eventy, některý to z nich zase čtou a tak podobně. A tehdy to je asynchronní a máte problém s tou eventual konzistenci. Nicméně, pokud vaše aplikace zatím nemá velký trafik a tím pádem nedává smysl používat takovýhle enterprise stack, tak prostě a jednoduše na tu distribuci těch eventů použijete obyčejnou tabulku nebo soubory a na posílání a na zpracování těch eventů prostě použijete for each. A to potom znamená, že to je celá synchronní. A až v budoucnu budete potřebovat, aby to bylo asynchronní, tak tu aplikaci nemusíte zase tolik upravovat. Budete muset upravovat hlavně GUI. To je asi největší rozdíl. A já už tady vidím, že tady žádné další otázky nejsou. A tím pádem si myslím, že to bude v této přednášce všechno. A já se podívám teďka na plán. Takže máme v plánu pokračovat 17.15. Matouš Němec a Laté typy 1. A praktický průvodce jak na to. Tak zatím. 17.15.